Jednou, když den vytekám, jednou, když zůstal jsem sám, jednou ten příběh se stál, jednou, tak poslouchej dál. Tak a poslouchej dál, my se nacházíme, dneska je sobota, my se nacházíme v krásném prostředí festivalu Kutinská placka. Hraje tady spoustu kapel, tady jedna kapela zrovna cvičí, když tam kameraman se podívá, tak se připravují. Za náma je kousíček pódium, kde je další kapela. Ale to jsme vám nechtěli říct vůbec. My jsme vám chtěli říct, že ve středu za váma přijedeme do Prahy, do Centra Paraple, Centrum Paraple, kde vám zahrajeme v 7 hodin. My, folkové duo, ty a my. Těšíme se na vás. Ahoj. Ahoj.